Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Začíná show Kdo to ví? Dnes budou soutěžit Michal Suchánek a Saša Hemala, kteří vyzvou Richarda Genzera a Lukáše Langmajera. Začínáme! Věděli jste, že jednomu člověku naroste za život v průměru 760 kilometrů vlasů? Dnes se dozvíte mnohem víc. Začínáme. Jako obvykle i dnes se diváci tady ve studiu rozdělili podle toho, kterému z kapitánů více důvěřují. Michalovi se rozhodlo důvěřovat dnes večer 43 diváků. Richardovi 38. To je pěkný číslo. Ano, to je pěkný. Připomínám, že za každou správnou odpověď získává soutěžní dvojce 5 000 korun. Každá dvojce má k dispozici takzvaného žolíka, tedy diváka ze své skupiny, který může označit nebo označí správnou odpověď. Takto označenou odpověď musí soutěžní dvojce respektovat. Pojďme se podívat na dnešní témata. Dnešními tématy jsou světové unikáty, Antarktida, Alžběta II., veverka obecná, Seychely, praktická rada, zvyky, káva, překvapení, termitiště, zajímavosti a gepard. Začíná vždy ta dvojice, které důvěřuje více diváků. Dnes to budou Michal a Saša. No Míšo. Ano Sašo. Jsi kapitán. Člověče, no tak ty musíš... Měl sahnout, kam sahnem. Termitiště, tam jsem si jednou sedl, člověče. To není příjemný. To není příjemný pocit. Kamaráde, ještě 14 dní jsem je cítil. Termitiště bych obešel velkým obloukem, že? Do čeho bys se pustil, Sašo? No kávu si osladím. Abyste ji nedopili hořkou. No každopádně to znamená, že si pravděpodobně moc nevěříte, že? Edy, ty jsi byl vlastně celý rok, jsi to věděl, ne? Co bude následovat, jako třeba od 8 hodin jako uvidíte. Světové unikáty, jo, nebo? Ne, jak si tě pamatuju, jak jsi to říkal přece, no. Jako, můžeš mi ohlásit tak nějak, abychom zavzpomínali. Ne, já bych, přátelé, zvolil praktickou radu. Mhm. Uh-huh. Dobrá, zvolíme praktickou radu. Tak jo. Jak se dá znovu rozepsat zaschlé kuličkové pero? Za A. Na 30 minut ho dáme do chladničky. Za B. Krátce ho podržíme nad ohněm. A nebo za C. Zhora. Do tuhy kápneme kapku oleje. No kávu si osladím. Tak to dělají vždycky takhle, jako jsou takhle příjemný? Ne, on je tady poprvý, tam je ten pan. Jo. Bobule je tady poprvé, no jo, dobře. Můžu se přestát smát mý hlavě. Ne, řekli jsme si snad, že se nebudeme urážet, tomu ne? Tomu jsem vždycky říkal Karfiol, ale můžu to změnit. Co? Geňo, hrajeme takovou soutěžní. Jo, takhle, aha. Takže 30 minut do ledničky, krátce ho podržíme nad ohněm. Ho podržíš nad ohněm, no. To drž ty, to já nebudu. Kamaráde, ale mně se stalo odehrá, že jsem otevřel ledničku a tam byl oheň. To mě napálil můj mladý synek, že tam dal takovej věčný ohýnek. Čověče, tam plál oheň. Pojďme k tý soutěži. Dobře, já jenom kuličkový péro. Já píšu klasickým perem, čověče. Jako to rád namáčím do toho, do jigoustu. Tak já to ještě zkusím tak, jednou. Pojďme se šok tý soutěži. Dobře. Pokud byste se chtěli s náma poradit, není problém, my jsme samozřejmě ochotní vám kdykoliv pomoct. Děkuju za nabídku, ale já už jednoho jak, rád jak mám. Jak Bobule, tak Karpělo jsou hele. Tady. Ale já bych dal to cečko. To je takový jako volej dělá divy. Vypil jsi někdy volej? Proč bych měl pít volej? No co jo? Asi vypadáš jako kuličkový perot. Jedna. A když budeš zasklej, kamaráde, tak to je jedině ten volej tě promaže. Sašo? No. Je ti dobře? Přituhuje. Zasyká. Takže ty piješ olej. Tak nevím, no. Ale jako nehoňte se. A já bych dal olej, tyho. No. Dobře, kapitáne. Neříkám, že C je správně, ale...
Mohlo by... Sám tomu nevěříš, veď, Michale? Já ne. Michale. Co? Zachovej se statečně. Zdrhej. Jdeme, co je? Zhora Zhora? Počkej, přemýšlej. Zhora? No je to trošku jako takový, jako... Jak se tam trefíš, že jo? No to je přece jenom ty... No, tak ono ze spoda kapat, volej, nejde, že jo? Když budeš ve vesmírný stanici, tak i to je možný, hoku. Což k čemu ti ve vesmírný stanici bude kuličkový pero? K čemu ti tam asi může být kuličkový pero? Ale zase, no, pánové, nikdy nevíte, koho ve vesmíru potkáte a takhle se podepsat. Ten oheň taky není zase špatný. No když chceš něco zapálit, tak určitě je lepší oheň než konec vodou. To je jako jasný, ale já bych dal ten volej. Co ti říká instinkt, Sašo? Taky. Céčko. Tak jo. Jo. C. Takže označíme Céčko? Ano. Dobrá. Označme odpověď C. Co snad tohle? No, to. Nepíše a nepíše. Ale to si pište, že tuha v Peru je. Ovšem je tuha. Co nám říká věda o přechodu pevného skupenství na tekuté? Musí se zahřát. Inkoust v kuličkovém peru je smíchán s olejem, aby měl větší viskozitu. Když špičku pera zahřejeme klidně i krátce, takhle nad ohněm, olej se nám zahřeje, tím pádem se spojí s inkoustem a my můžeme, přátelé, co? Hezky psát. Vidíte, tady je důkaz. Milákarličko. Předem mého dopisu ti sděluji, že tě miluji. Hele, problém je, že žádnou karličku nemám. Ale první vyhrání z kapsy vyhání, no. Bohužel, pánové, byla to odpověď B. Tudíž po prvním kole na vašem kontě nula. Richard, Lukáš. A, my jsme si tady povídali, měli jsme na to dost času, zatímco bojovali s kuličkovým perem. Ano. A rozhodli jsme se jasně. Ano, my jsme se rozhodli jasně. Veverka. Veverka obecná. Jedno z následujících tvrzení o veverce obecné je pravdivé. Které? Za A. Žije pouze na jehličnatých stromech. Za B. Ořechy. Nekonzumuje, jen je sbírá. A za C. Chodí na houby a suší je na stromech. Jestli oni nežijou jenom na jehličnatých? No to ne, protože voříšek je na listnatým. Ty si to sbíráš na listnatých a nosíš si to na jehličnan, kde bydlíš. Ano. Takhle. No a také tam můžu sušit houby. To je pravda. Protože jehličnan neopadává. Jo. No. Rozumím. A teď si jenom vybrat. Chodí na houby a suší si je na stromech. Nikdy jsem veverku s houbou. Tak není to úplně běžný. Žije pouze na jehličnatých stromech. Žije vůbec na stromě, veverka žije. Já ji vždycky viděl běhat. To jo. Po zemi a pak následně na strom. Jasně, takže šla domů. Ano. Kde pravděpodobně bude mít ořechy? Žije na jehličnatých stromech, chodí na houby a suší si je na stromech. Jak jako najde houbu a jak ji jako odnese jako? No... V hubě? Plavice. A když už jí má v hubě, jak jí sežere, ne? Na co si jí musí sušit? No, protože ta vlhká houba... Ano. Klouže, jo. Za prvé může klouzat a za druhé může obsahovat nějakou látku, ano, kterou ta veverka nemá ráda. Jo. Jako jedlý houby a nejedlý. A tím sušením se ta látka samozřejmě vypaří z té vlhké houby. Jo, super. Tak já... Počkej, hele, tak... Ne, já bych se... Můžu se přiklonit? Přikloň se. Přiklonuju se zlatou střední cestou. Jakože nejí ořechy, jo. Hmm. Že jenom sbírá. Hmm. Pak má jako nějaký burzy s ořechama a tam se vyměňujou. Ne, ona... Tak... Já nevím, třeba když se necháváš masírovat takovýma koulema, dělá ti to dobře, dělá ti to... Jíš je, nejíš. Dělá ti to dobře, že se jima masíruješ.
Jasně. Proč bych řál koule, když nejsou k jídlu? Ořechy k jídlu jsou. A ona má ty zuby přední. No to tak má. Možná na ty houby. Na ty houby, jasně. Céčko bych vynechal. Tak v tom případě A. Ona na stromě žije celý rok. Tedy, protože jehličňan neopadává, tak ten jí víc chrání. A. Dává to sakrblé smysl. Jo, teď jsme na to narazili. Takže A. My dáme A. Dáme A? Ano. Ano. Označme odpověď A. Veverka. Takové krásné zvířátko. A v podstatě je to krysa s huňatým ocasem. Z pohádek víme, že veverka je šikovná a pilná. Vyjídá koblihy, sbírá ořechy a dokonce si dělá zásoby na zimu. Ale je jedna věc, která se neobjevuje ani v pohádkách, neboť by tomu nikdo nevěřil. Naše zrzavá veverka chodí na houby a suší si je na stromech. Nevadí, máme taky nulu, ale jsme ve lepší formě než oni, si myslím. To každopádně. No, tak potom se můžeme hned přesvědčit. Michale, Sašo, jaké další téma by vás zajímalo? Míšo, už to by probral. Máš rád zimu? Uh-huh. Antarktida. Fakt máš rád zimu, jo? Ano. Jo? Tak pojďme do Antarktidy. Jo? Hezký. Antarktida? Antarktida, ano. Ano. Dobrá, pojďme na Antarktidu. Které z následujících tvrzení o Antarktidě je pravdivé? Za A. Za hlavní město Antarktidy je považována osada Maud. Za B. Začal se od ní odtrhávat ledovec o velikosti 6000 km čtverečních. A nebo za C. Na březích se v dubnu 2015 začala objevovat liška horská. Já tam teda, čeviče, vždycky jezdím spíš jako v červenci, jo? Takže jako jestli teda liška horská... S ohledem, ledovec. Já samozřejmě nechci vám nějak zvlášť jako radit, protože víte, že v celku jsem v tom dobrý. Podle mě díky globálnímu oteplování tam přišla liška. Jak se globálně oteplovat do Antarktidy, jo? No, no ne, protože už tam není taková zima. A hlavně, když se jmeš globus, tak je horská, protože jde do kopce. Antarktida nahoře, Arktida dole, dobře. Nemluví o tom, že nemusela plavat, protože se tam odtrhnul velký ledovec a ona po něm připlavala. No, ledovce se otrhávají, ne? Do hlavního města Antarktidy mám. Čeče, tam žádný město podle mě osada, no. Může tam být pár eskimáků. Díky, Sašo, za všechno. Víš, no teda, co jsme to zvolili, hochu? Ne, my jsme ještě nic nezvolili. My jsme ještě nic nezvolili. Zvolím to já. To je ještě horší. No ještě furt máme toho žolíka, nebo tady myslíš? Ne, je ne? To A. Fakt? To je vado, tam nemůže být, podle mě. Já bych teda dala ledovec, odtrhanej. To se odtrhává běžně, ty ledovce, to je. No tak, ale... O velikosti 6000 kilometrů. To je středočeský kraj pomalu, to odpluje berouny s loděnicema, ty. Jako někde osada Mout je. Jseš si jistý něčím z toho? Já jenom chci říct, že já jsem byl s mým tátou na čundru před lety a osadou Mout jsme procházeli a dle mého mezi Šumavou a středočeským krajem Antarktida není. A v té osadě jsou zakázaný kytary, tam se hraje jenom na maudolíny. Tak to jsem nevěděl. No jo, tak. Já bych dal ledovec, člověče. To je takový, jako tam se to hodí, ale jestli to není prvoplánový. Já říkám, no. Že byla nějaká královna přece. Maud. No. No to a jo, tý byla ale... strašná zima, milé děti. Myslíš, že žila na Antarktidě? Proto měla okolo krku lišku horskou. Byť královnou, tak uteču teda. Pevně stisknu občanský královský průkaz a utíkám, ty vado. Královny Maud, něco? Byla to královna map? To spíš liška tam mohla být, si myslím, ale... Ne. Čeče, ten ledovec je jakovej zajímavý, ale... Ne. Míšo. Já to můžu nechat na tobě, jako... Ne, ty jsi kapitán, ty poslední opouštíš... Já už nechci být kapitán. ...otápějící se loď. Pojďme se dostat... Pojďme, jdeme. Pojďme se dobrat nějaké... Jak hezky řekli, že už se potápí teď. Pojď dát Cčko, ať mají radost. Já prostě bych dal A.
No tak ho dej. Tak ho dej. Ježíši Kriste. Tak si ho to nenech kecat, ne? Dej tam háčko. Bude. To tam víš, nebude posadit. Ho dej. Jsi kapitán, dej, řekni A a je to. Tam, ty nejhorším nic. Ale protože já mu trochu jako ještě to, furt věřím, přes to všechno. Jestli mu věříš jenom trošku, tak ho nech ještě odpovědět, no a pak na další otázku už odpovíš jenom ty sám. Facky je. To je pravda. Takže? Tak B. Michale, označíme B? Dobrá, označme odpověď B. Antarktická zvířena je vzhledem k nehostinným přírodním podmínkám Antarktidy velmi chudá. Omezuje se na pár druhů tučňáků, albatrose nebo lachtana. Lišku tam ale nehledejte. Nenajdete ji ani v hlavním městě Maut. Vlastně tam nehledejte ani to hlavní město. Co však Antarktidu trápí, je ledovec Larsen C. Jeho trhlina v roce 2016 dosáhla už 130 kilometrů a pokud se opravdu od Antarktidy odtrhne, jak vědci očekávají, mohl by zvednout mořskou hladinu až o 10 centimetrů. Tak mu držme palce. A sobě taky. Pardon, omlouvám se, moc se omlouvám. Schodíme to. Ode dna odrazili trochu, no. Teď uvidíme, jestli se ode dna odrazí Richard s Lukášem. My na dně ale nejsme. Ne, ne, ne. My jsme schopní klesnout ještě jednou. No. My si v tom to dnu i vykopeme díru. Takže? Ale termy zajímavosti, gepard. Co nám může, když už jsme ve Verkronu, co nám může udělat gepard? Co nám může udělat kaf? Pojď, ne, pojďme zvolit geparda. Pojďme na geparda. Ne? Jistě? Proč ne? Gepard. My se ho nebojíme. Dobrá, gepard je geparda. Co pomáhá gepardovi, aby dosáhl tak vysoké rychlosti? Za A. Dokáže sklopit svou srst aerodynamicky dozadu. Za B. Má mimořádně krátké nohy. Nebo za C. Neumí zatahovat drápy. Podívej, dle mého soudu, jistě. Když máš velmi výkonný vůz, ano. A má pohon jenom jedné nápravy, ano. Tak se to špatně ten výkon přenáší. Ano. Ale když má pohon obou náprav, tak vyrazí z místa. To znamená, že když on neumí zatáhnout drápky, to znamená, že mu to nepodkluzuje. To je logický. Tak? Takže bych to hned vyřadil. Má mimořádně krátké nohy, to ne. To ne. To ne, to je modelka. Gepard je modelka v přírodě. Sklopit svou srst, nemá on náhodou právě to číro? Gepard, takhle. To má. Že jo? Takže on by ho teoreticky mohl, ale čemu, jako pomůže mu to? Mě se neptej. Já myslím, že tam bude něco úplně jiného. Co bys si tak jako představil, jakou otázku jsi představoval pod... Gepard je podobný za A slonovi, za B rybě, za C psovi. Psovi. Jsme tam, aby jsme byli tam, kde jsme teď. Tak. Tak počkej. Neumí zatahovat drápy, je logický. Takže má jako náhon na všechny čtyři. Má náhon na všechny čtyři. A je to kočkovitá šelma. To sedí. To sedí, ano. To znamená, že by drápy měla zatahovat. Dokáže sklopit srst aerodynamicky dozadu. Co s tím čírem smě trošku to? Běžím, sklopím, běžím rychlejš. No, jako dává to smysl, to znamená, že to vynechme. Já jsem byl dneska běhat. Kdybych měl mimořádně krátké nohy, tak se o dost víc nadřu a nemyslím si, že bych byl rychlejší. Neumí zatahovat drápy nebo ta srst. A co to může být krátký, mimořádně krátký nohy, jenom ale jako třeba přední nebo zadní? Myslíte, že by to tam bylo napsané? Když budeš mít mimořádně krátký nohy přední, tak přední krátký tak nohy. Tak se rozbiješ tlamu samozřejmě. To by přepadával. No. A když budeš mít krátký nohy vzadu, tak taháš svůj zadek po zemi, bo to jako nejde. A to nikoho nedohoníš. Já. Jako děkujeme moc za radu, že se angažuješ, to zase, jo. Rádo se stalo. Vy se zatím domluvte, co dáte po příští otázku a my teďkon se rozhodneme A a C. A? Jsme pro A. Já jsem pro A. Já jsem s tebou. Jsem s tebou pro A. Přítel. Jsme tým. Označme odpověď A. G.
Gepard, to je taková dlouhonohá kočka s turbem. Dokáže běžet rychlostí 100 km za hodinu a když opravdu dupne na plyn, tak i 120. Pravda, tak rychle umí běžet jen 10 až 20 sekund, jinak se přehřeje, ale i tak je to ve zvířecí říši absolutní rekordman. Jak to dokáže? Jednak má mimořádně pružnou páteř a jednak má stále vystrčené drápy. Ty fungují jako hřebíky v běžeckých botách a gepard tak má výborný odpich. Na rozdíl od geparda, my takový odpich nemáme. No, pánové, ještě jste se dneska večer neodpíchli. Druhá špatná odpověď. Naopak, my jsme se odpíchli dobře, jenom se pak do toho mírně zamotává. Ano, ano, ano. Hned první byla vlastně správná. Nicméně označili jste odpověď A, což bylo špatně. Třetí otázka pro Michala a Sašu. Dáme třeba zvyky? Ty už taky něco pamatuješ, pojď na to. Dáme zvyky a obyčeje. Dobrá, dáme zvyky. Zvyk přiťuknout si sklenicí před pitím byl zaveden kvůli tomu, aby se za A všichni ujistili, že pivo není otrávené, za B napodobil úder zvonu na kostelní věži, anebo za C rozvířili kvasinky a tím se zlepšila chuť piva. Tak co, seniore? No, kamaráde, pamatuju samozřejmě víc než ty, to je jasný, ale... To byl ještě ze dřevěnej kompelů. Ale víš co, no jasně, úder zvonu nedáš. Že bych zase teda chtěl vířit kvasinky za každou cenu. Otrávený pivo, no taky dobrý, čověč. Co se tam špitáte vy dva? Já bych si paví povídáme o gepardovi, jako napadla veverka, ale úplně v pohodě jsme. Kdo vyhrál? Zatím je to nerozhodně. Jo. To jsi mu říkal. Nic. Jsi gepard taky suší houby. Vy mi kluci lžete teďka, že jo? No. No. To můj kapitán nemá rád. Já vy? Bacha. Tak logicky. No, logicky, no, pojď na to logicky. Všichni se ustěžení pivo otrávený, no. Tak a to všichni, všichni. Si tukneš a víš, že není otrávený, nebo to jako otrávený tuk ti něco udělá jinýho než neotrávený tuk? Strašně spojený, otrávený tukti. Napodobit úder zvonu, to je člověk... Unuděnej Japonec, otrávený tukti. To je hezký. Co v té době bylo za jiný zvuky než kostelní věž, že jo? To ale vemte si, přátelé, že v tu dobu, jak to pivo vypadalo. To bylo takový nedokonalý, že jo? No, bylo to hodně nedokonalý. Tejden to nechal odstát. Ale v jakou dobu? No, když to začínalo, to tukání. To asi, ale tam už jsou sklenice, podle mě. Ano, no ale sklenice není na trhu 5 let. Je to B, napodobit úder zvonu na kostelní věži. Ty rozvířený kvasinky, to je taky hezká záležitost, čič. Ale když si ťukneš dřevěným korbelem, pravděpodobně... Nic nevydáš. Když si ťukneš dřevěným korbelem, tak to není sklenice. Já se snažím, seč můžu. No, chtělo by to příští kolo, aby jsi se snažil, seš můžeš. Ne. Budem vířit kvasinky, pojď. To je hezký, spolu. Kamarád, to je natrávený. Se vůbec nechce s tebou vířit kvasinky. Ne, ne, nechce se mít kvůl tady před lidma. Nechce vířit kvasinky. Ne, já bych ne. Nebudu. Sašo, nezlob se, ale ne, nemůžu, klidně s tebou, bych to... nemůžu s tebou počkej, vířit, tak nemůžu s tebou. Podívej se, ťukni si se mnou. No. Hotovej zvon. Tak teď tady se... bude někde Loretta. Není to sice pivo. Přesvědčili jsme se, že nejsme otrávený pro tuto chvíli. Ledovec já to nechám asi zase na tobě. Uh-huh. Já dám kvasinky. Ty bys si dal co, Michale? Já bych dal jako kostelní, ale ty kvasinky bych taky trochu dal jako. Mám označit odpověď C? Ano. Dobrá, označme odpověď C. Ve středověku se nežilo moc dobře. Ale piva bylo dost a pili ho všichni, včetně dětí. Horší to bylo s mezilidskými vztahy.
Nikdy jste si nemohli být jisti, jestli vás někdo náhodou nechce zprovodit ze světa, aby vás obral o to málo, co jste měli. Proto se zavedlo cinkání a přiťukávání. Pořádným cinknutím se nápoje navzájem promíchaly. Jasným podezřelým byl každý, kdo nechtěl přiťukávat a kdo nechtěl vypít. Vůbec mi to netrápí. Sorry. Vůbec mi to netrápí. Náskok jste nenavýšili. No, ale jste pěkně sehraný, to se zase musí nechat. Jako. Tak máme furt Bůravy za tím měst, tak to ještě tak nějak jde. Vidíš tam Gerry? Já ho tam nevidím. Tak sleduj. Vyber. Kdo? Ty, od toho. Jo. Zajímavost, nevím, zajímavost. Tak já bych vybral jedno z toho, co tam ještě je. Jasně. Tamhle ještě otazník, to je jako překvapení. Dobrá, dáme kávu. A? Dáme kávu. Dobrá, označme kávu. To bude překvapení. Milovníky kávy asi nepotěší zpráva, že kávové boby by mohly do roku 2080 vyhynout. Za B. Káva má být do roku 2021 Evropskou unií označena jako droga. A nebo za C. Káva se od roku 2019 bude moct prodávat pouze namletá. Tak to je silná káva. Ale Evropská unie je schopna všeho. Dáme na první instinkt. Za A. Jasně. Já totiž nevidím důvod, proč by měla být do roku 2021 označena jako droga. Kdyby měla být jenom namletá, to je úplný nesmysl, protože to by nikdo nepil, že jo? Než to sem přivezou. Jasně. No to je blbo, kde by to jako mleli? Vyčichlo jako by to. To by nikdo nechtěl pít. Takže mě to tak jako si myslím, že... Musíme pít hodně kávu, protože 2080 nebude. Ale moment. Kávové boby vyhynou. Oni jsou jako živí, že vyhynou. No tak je to živý organismus, ne? Kafe? Samozřejmě. Ale jako já furt mám, že vyhynou zvířata. A když by ti květina nebo keř, tak co se stane, kdyby tady neměl být? Rozumím, jak to označíš? Hledám to slovo. Jak to řekneš? Máš tady plavuně? Cože? To je v pohodě. Teď si práv všech se šubaří. Plavuně! Řekli jsme si, první dobrá. Vyhynou, ale mě jenom to slovo vyhynou. Kdyby tam bylo, nebudou. Samozřejmě můžou tam být taky kávové boby, by mohly do roku 2080 nebýt. Nebýt. Ale to je blbost. To jsou akademici. Kdyby to bylo v Čechách, tak kávové boby by mohly být do roku 2018 rozkradený. Tak. No, máme samozřejmě ještě žolíka. To samozřejmě máme a taky si ho necháme. Dobře, ale jestli si ho nevybereme, tak ten žolík bude u někoho z nás dvou bydlet a já mám plný. Mám tedy označit odpověď A. A vyhynou, nebudou, prostě vyhynou. To je divný, když jsem to řekl nahlas. Tak hele, řekni i B nahlas. Káva má být do roku 21. Poslouchej, káva má být do roku 21 evropskou jako droga. Označit, to je taky krávovina. Jako zní to líp. Zní to líp. Ale jistě chci něco označit, ale jako, takže... Aha, pan na nás natlačí. Tamhle je necháme v klidu, ano. Ale tartalina ty budu tlačit a tím ten večer znepříjemním. Tak? No tak. Chceš si říct ještě C-čko na hlas? Jo. Řekni ještě C-čko. Já vám něco řeknu. No. Kafe se roku 2019 bude moct prodávat jenom mlety. A. To je něco, viď? A. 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 Označme A. A. Jak říkají Richard a Lukáš, označme Ačko. Brazílie je největším světovým producentem kávy. No, o tom není pochyb. Klimatické změny v oblastech Latinské Ameriky ale kávě příliš nenahrávají. Stále vyšší teploty a méně dešťových srážek. To je vražedná kombinace pro kávové boby, které by se tak podle vědců mohly do roku 2050 stát ohroženým druhem. Ten nejčernější scénář počítá dokonce s tím, že by v roce 2080 kávové boby mohly úplně opustit světlo světa.
žije čaj! Ať žije čaj! Ať žije čaj! Polovina otázek je za námi. Stav kont 5000 u Michala a Saši, 5000 u Richarda a Lukáše, takže vyrovnáno. Pojďme na druhou polovinu otázek. Tak, Míšo, co dáš? No, já bych zkusil buď to překvapení. Je to ten otazníček, jo? Tam se pod tím skrývá něco, co nevíme. Tak to můžete zvolit kteroukoliv jinou. Ne, jak pěkně jim to vyvazíme, překvapení. No, jasně, jdeme na to. Takže chcete překvapení? Ano. Začneme překvapení. Který z věmů zapomeneme nejdříve? Za A. Na sdělení, které slyšíme. Za B. Na pocit získaný hmatem. A nebo za C. Na výjev, který vidíme. Nevidím, neslyším, nehmatám. Co zas? Nic, my slyšíme furt ty veverky. Ten gepard, ten mě dráždí. Jako když bych měl uvažovat podle reálního života. Tak asi víme. Tak dáš teď, člověče. Kdybych měl vycházet z Richarda Genzera, dám okamžitě A. Pocit získaný hmatem, to se nezapomíná. Tak si to zkus, no. Výjev, který vidíme. Kdybyste chtěli poradit, nestejte se. Máte žulíka. Zeptejte se kohokoliv jiného, ne nás. Ještě řeknu, přijď ve tři. Tak to podle mě zapomeneš spíš, než když se mě dotkneš. Až něco vidíš, jdeš za roh a už nevíš, co jsi viděl. To je taky, čověče. Ty věmi matou. Nešaj na ty kamna. Au, co na to zapomenul. No, ale bacha, to jsi napověděl dobře. To sice cakra to dítě pamatuješ. To jsem nechtěl. Ale chtěl. To je jasný. Ty jsi dobrák ve své podstatě, ani o tom nevíš. Já bych pocit získaný hmatem jako neřešil, že to je jasný. Si to jako... No, tak zas někdo má ale fotogenickou paměť, tak si pamatuje, to si pamatuje, co viděl. Fotogenický máš obličej, paměť máš fotografickou, ne? Fotografickou, tak. Vidíš, to je kapitána, proto jste ho zvolili. Ne, jste sehraný. To je dvojka. Ne, opravdu. Bráchové. Ne, radost. Hele. To je paráda. No, ale pojďme se zkusit dopátrat se nějaké odpovědi. Jo, jdeme už na to, no. Jasný. Sdělení, které slyšíme, pocit získaný matem, navíjev, který vidíme. Jediný, co je dobrý, že spolu třeba neděláme na té věži toho letového provozu. Kamaráde, to by byl šrumec. To by se to večer blejskalo, ty vole. Na druzíní svítám. Relí, ty vole, my jsme jeli, jak jsme mrtví v první zatáčce. Já myslím, že takhle nějak začínali kotvat s ložkem. No, a holky z naší školky, no. Ty, co jim vydělali? Já bych dal žolíka. Určitě. Věmi, které slyšíme. Já bych dal normálně slyšíme, ale já už jsem... Vy si dáš, ty slyšíme, já dám taky slyšíme. To by bylo hezký. No tak jde. Jo, tak A. Jdem do Ačka. A. Jo. Označme odpověď A. Během života jsme my lidé bombardováni smyslovými věmy. Ty nám přicházejí do mozku, ukládají se v paměti a postupně se z ní vytrácejí. Vědci z Iowy dokázali, že nejméně si v naší hlavě pobude vjem sluchový. Pořekadlo jedním uchem dovnitř, druhým ven se naplnilo do puntíku. Informace, které se nám do hlavy dostanou prostřednictvím zraku, mají na naši paměť mnohem větší účinek. No a nejdéle v naší paměti vydrží vjem dotykový. Šokující. Neslyším vás! Ne. Víte, to stejně zapomene! Neslyším vás! Teď na to zapomene! A byla správná odpověď. Saša s Michalem mají 10 000, zatímco Richard s Lukášem pouze 5. Mm-hmm. To se ale změní teďka. No, jsem zvědav, na kterém z témat se to změní. Kdybychom teďkon my trošku počítali se žolíkem, tak bych dal zajímavost. To může být cokoliv. Alžběta druhá. Já ji neznám osobně, nevím. To byla ta postava z té nemocnice na kraji města. Jo. A světové unikáty. No, zajímavé. To...
Tady. Máme české unikáty. Zajímavosti, co myslíš? Já bych... Zajímavosti. Ale jistě. Zajímavosti. Jistě. Prosím, zajímavosti, jdeme. Dobrá, označme zajímavosti. Co se stane, když se nám na polystyren vylije aceton? Za A, rozpustí se. Za B, postupně zežloutne a zoranžový. Nebo za C, začne kouřit. To je strašně zajímavý tady to. Jak jsi se všimnul, hned jsem se rozpovídal. Já vím. Já jak už to čtu, tak hned jsem k nezastavení. Jak to já jsem tak vydrážděný. Já taky. Já bych hned začal kouřit. Nekuř, budeš žlutý a zoranžový. Prosím, nekecej mi do toho, jinak se rozpustíš. Jsme tam zase. Aceton je něco jako alkohol. Nebo aceton. Ne, acetonem se. Acetonovo. Aceton. Aceton je. Já vím, jak se to jmenuje, jak se to nazývá. Aceton. Ale nevím, co to je. Aceton je něco jako barva, nebo? Aceton je... Není jako barva. Je podle mě žíravina. Žíravina. Tak. Aceton. Takže když to vyleju na polystyren, kterým zatepluju barák, tak se to rozpustí. Tak to podle mě začne doutnat. Aceton začne na polystyren? Polystyren, že by se rozpustil úplně? No jsou to takový ty bublinky, ne? Takový to... No takový to bílý. Když to kousneš, tak to strašně vrže. Ano, to je polystyren, skutečně. Když no, to... Ne, ale to jsou ty chlebíčky. No. Tím chlebíčkama nezateplíš barák. To ne, zase se ale nažerou ptáčci. No nicméně, pánové, můžete zvolit toho Žolíka. Ale já bych dal Žolíka, tam třeba bude nějaký chemik. Já si myslím, že to začne kouřit. Budete chtít teda Žolíka, Richarde? Já si myslím, ne, ty ještě... jsi chtěl Žolíka, ty seš tady přeci jenom kapitán. Pojďme si dopřát Žolíka. Dobře, tak dáme Žoldu. Pojďme dáme Žolíka. Dobrá tedy, je tady první Žolík dnešního večera. Zeptám se na rovinu. Je tady někdo, kdo je přesvědčený o tom, že zná správnou odpověď? Co se stane? Výborně. Zvláště, že samý babi. Samé ženy. Na tu slečnu koukal. Jo. A nedoufal jsem, že bude ona vědět něco o polystyrenu. Co se stane, když se na polystyren vylije aceton? Že by takhle křehká jako dívka jako dělala s acetonem a polystyrenem? Že by si vyrábil. Ale konec konců máte na výběr ještě dvě další. Tak... A můžeme se toho Žolíka nejdřív na něco zeptat? Ne, nemůžete. Vyberte si teď jednoho Žolíka. Jseš kapitán. Ježiš, zase já, to je vždycky zaklínadlo, seš kapitán. No seš, Richarde, takže vyber. Támhle, madam. Dobrá, posaďte se zbylí. Pojďte ke mně, madam, prosím. Co se stane, když se nám na polystyren vylije aceton? Rozpustí se, protože aceton je rozpouštědlo. Dobrá tedy, díky, posaďte se. Označme odpověď A. A se správnou odpovědí přichází do studia profesor Broňa. Takže vítej, profesore, a osvětli nám laskavě, cože se to stane s polystyrenem, když na něj vylijeme aceton. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych ulevil vašemu napětí stápání. Představte si, ukážu vám takovou situaci jako ze života. Jsem třeba na nějakém podnikovém večírku, že? Dneska se tomu říká vlastně jak? Party, že jo? Ano. Mám obrovskou žízeň, vidím tam polystyrenový kelímek, mám žízeň, mám co? A vidím tam jenom odlakovač na nehty, nevadí, tak si přece naleju, ne? Já mám takovou žízeň, že opravdu teda... Přátelé, prosím vás, nedělejte to, ano. Odlakovač na nehty obsahuje aceton. Ten neudělá dobře ani vám, ani kelímku. Polystyren je polymer a tudíž se skládá z dlouhatánských molekul styrenu. Při výrobě se do něho přidává plyn, proto je takový lehký. Většinu totiž tvoří bublinky. Tak, a aceton nám v tomto případě funguje jako lubrikant, takže tyto plynové bublinky nám krásně uvolní. Díky moc, profesore. Dobrý. A tento pokus jasně označil, že odpověď Žolíka, kterého si vybral Richard s Lukášem, byla správná. Ještě jednou gratuluju. Michale, volba je teď na vás. Alžběta II. Světové unikáty, Seychely, Termitiště.
Míšo, jednou, když jsem se plavil na své středně velké jachtě Tichým oceánem, tak mě vítr zavál na Seychely. Pojď se tam podívat, je tam krásně. A probudil jsi se v tom termitěště. No, to víš, ty vado. Jsem se nestačil štípat do ruky. Seychely, jo? Seychely. Jo, rád? No, no. Dobrá, no. Seychely. Gardinerova žába je žába, která žije pouze na Seychelských ostrovech. Čím je zvláštní? Za A. Její ústa jsou jejím sluchem. Za B. Její oči jsou jejím nosem. Nebo za C. Její nohy jsou její ústa. Kdo se mě díváš jak na žábu, člověče? No jak já můžu vědět, jsou jejím... Připomínám, úkem. Přátelé, že i vy máte k dispozici svého žolíka. No, jsem... Takhle tak. Vypadá. Tohle ale hoku. Tak jak to bylo? Tohle teda nevím. Tohle nevím, kdo by mohl vědět teda. Já si myslím, že nechci, vůbec nikdo. Nechci náš tým podceňovat, ale... Její ústa jsou jejím uchem, že jo? To je jasný, ale může nám to potvrdit žolík, když tak. No, člověče, teda tohle je... Takže tobě, Michale, je jasný, že Ačko je správná odpověď. Určitě. Dobře. Dobrý. Že tam nedávej, ale jo. Jsi si teďka něčím jako opravdu jistý? Já jsem si jistý tebou. A ty, když jsi řekl A, tak já jsem to teda... Pojď dát žolíka, jestli úplně tak. Si nejseš jistý. Dobře, jdeme na taky jako nejsem zrovna... Jdeme na žolíka. Dobrá, pojďme na žolíka. Vy tvrdíte, že A je správná odpověď. Je tady někdo, kdo třeba byl na Seychelech, viděl tam Gardinerovu žábu, nebo dokonce ví, jak žába Gardinerova vypadá? Ti to říkal, kamaráde, Ačky. Vy tušíte správnou odpověď? No pojďte za náma to. Pojďte k nám, protože takhle vás za A neuvidíme. Tu jste jediná, milosti. A za B ani neuvidíme. Teď už to zpátky nevezmeme. Žába Gardinerova je žába, která žije pouze na Seychelských ostrovech. Čím si myslíte, že je zvláštní? Já si myslím, že je to za A. Ústa a uši jsou propojený. Dobrá. Protože v letadle, když mi zaleje uši, otevřu ústa, tak mi to pomůže. Ano, to je zvláštní domněnka, díky. Označme odpověď A, vy se mnou posaďte. No a pojďme se podívat, jestli odpověď A je správnou odpovědí. Gardinerova žába je jednou z nejmenších obojživelníků na světě. Dospělá má jen něco přes centimetr, ale to není to hlavní, čím zaujala přírodovědce. Tato žabka nemá uši. To je ještě celkem normální, ale tato žabka nemá ani ušní bubínek a kostičky, které přenášejí vibrace do vnitřního ucha. Tato žabka má pouze vnitřní ucho a ústa. Když je otevře, fungují jako rezonanční otvor, který přes stenčenou tkáň rozechvěje vnitřní ucho. To je šikovná žabka. Děkujeme. Žolík na straně Michala a Saši se vyplatil. Vaše předposlední otázka, Richarde, bude jaká? Termitiště si schovává Saša. Na konec, no jasně. Tam vás rozseká. To termitiště schválně. Že bychom ho donali k slzám. To se vám určitě povede, ano. Termitiště je, myslím, dobrá volba. Takže? Označíme ho? Ano. Co udělá termit, když zjistí, že termitiště někdo poškodil? Za A. Začne na poplach vrzat zadníma nohama. Za B. Utíká to žalovat královně. Nebo za C. Začne bouchat hlavou do stěn. Ajajaj. My jsme zoufalí teď. Co? Teď koukáte, co? Co udělá termit, když mu to Saša rose? Hele, to si nedělej srandu, já jsem s nima dvě vteřiny žil. Takže ti pravděpodobně vrzali těma nohama, viď? Se cakra. Termitiště je takový to velký v zemi, ne, ty děury? To není ta hromada. Ne? To není hromada? A co je ta hromada? Mraveniště. Tak ty jsou... Hoši, vy jste mimo mísu úplně tentokrát. My vás zkoušíme. Termitiště teda je pod zemí. No podle mě to, co je v zemi... To je dobrý začátek tohle. Je to, co oni si vypadá nadějně. Ale systém bude asi stejný, ne? Asi, tohleto.
Ale je mi to celkem jedno, kde to je. Hlavně, co začne dělat on? Začne vrzat zadníma nohama na poplach. Ty mu to poškodíš, on začne vrzat zadníma nohama na poplach a volá. A tím upozorní všechny okolo. Tady nám to někdo rozbil. Ta. Když začne boukat hlavou do stěny, je to někde jinde, než ta stěna je rozbitá. Takže všichni přijdou tam, kde on bouchá. A řeknou, co tady, vole, boucháš? Tady to je teď to rozbiješ. Ty to rozbiješ. Proč by utíkal žalovat? Za prvý utíká to žalovat královně. To je ale termín. No to je, no. Yeah. No, tak je, že když si vezmu, jsem termit, pracuji v termitišti, jo, a teďka běžím okolo svého kamaráda termita, který tam zadníma nohama vrže. Tak no. Si říkám, ajajaj. Tady nám někdo udělal okno. Tady bude nějaký problém. A nebo vidím svého kamaráda termita, jak mlátí hlavou o zeď. Tak si řeknu, chudák, ten má doma asi problém. Vyřešený. Takže A nebo C? My si myslíme, že by to mělo být A či C. A protože A je dřív jak C, tak zvolme A. Označíme Ačko? 5, 4, 3. Označme A! Termit je prastarý hmyz a také na to vypadá, jako ponrava s nohama. Navíc je zcela slepý, protože celé dny se vrtá ve dřevě. Ale přežil by od dob dinosaurů, kdyby neměl dobře zvládnutou vnitrofiremní komunikaci? Pokud termití bojovník zjistí, že mu někdo nebo něco poškodilo termitiště, začne bouchat hlavou do stěn chodby. Otřesy přivolají další bojovníky na obranu termitiště a dělníky na jeho opravu. S bezpečností práce si termiti zjevně hlavu nelámou. No, to bylo řečí, tak si to v létě zkuste. Houpno do termitiště. Michale, Sašo, před vámi je vaše poslední otázka. Alžběta druhá nebo světové unikáty? Čověče, Alžběta druhá sedla na trůn, když jsem se já narodil. Takže Alžběta druhá nebo ne, světové unikáty? Jo? No, necháme jim tu lahůdku. My jsme si teďka poměrně zachrochtali. Mám palice, jak tady. No. Dobře, dáme unikáty, dobře. Tak počkej, tak jestli... Ne, no tak přišlo Alžběta, mi to jako takový, jakože těžší, tak, jako víš co, Alžběta, jako, tak my jdeme do silnějších témat. Dobrá, tedy označme Alžbětu druhou. Britská královna ve svém mládí za A získala mistrovský titul v ženském kriketu, za B účinkovala v prvním britském sitcomu, anebo za C vyučila se mechaničkou nákladních vozidel. Půjdeme do toho sportu. Je to nejlogičtější. Je to nejlogičtější, ale... Ale jde o to, jestli ženský vůbec hrajou kriket, hochu. Podle mě ženský kriket jako... Ne, pojď do kriketu. Korte... Míšo, já bych dal A. Já bych dal... Prostě učinkovala v prvním britském sitku. Ale ty vodo. B. Dobře. A. Nemoc označme. B. B. Beru to na sebe. Královna Alžběta II. Je mocná žena. Velké Británii a bývalým koloniím vládne dokonce déle než kdysi sama Viktorie. Za ten čas stihla vystřídat tisíce nejextravagantnějších outfitů. A když byla ještě 18letou princeznou, na jistou dobu se jí oděvem stala vojenská uniforma. V té době se vyučila mechaničkou nákladních vozidel a jednou za čas usedla i za jejich volant. No. Kamarády, my jsme dvojka. Je jasné, že více jak 15 000 v základním části nenahrajete. Otázka je, jestli Richard s Lukášem se dotáhnou na vaší 15. Poslední téma, světové unikáty. Na celém světě existují pouze 3 města, která mají za A v názvu vykřičník, za B ve funkci starosty zvíře, anebo za C, méně než 2 obyvatele.
Já jsem o něm měl a v názvu vykřičník ve funkci starost zvíře méně než dva obyvatele. Méně než dva obyvatele, je jeden obyvatel. A hlavně nepojmenuju město, když v něm nemám lidi. Ve funkci starosty zvíře, to si dovedu představit. To je poměrně častý jev. Jev, ano. V názvu vykřičník, a někde může být vykřičník? Může být. Méně než dva obyvatele je osada, samota, blablabla, vesnice, týpí. Ale já v této soutěži už věřím všemu. No nicméně, co mám označit? Co mám označit, co chce? Já můžu, ale abych vám neuškodil. Dáme A, vykřičník, co? Jako vykřičník. No ale minule nám ta abeceda od začátku se nevím, vymstila. Proto se nám teďkon omluví. Jo? Přesně! Dobře, Ačko. A. Dobrá, označme odpověď A. Chcete-li zakřičet po lidech vždy, když se vás někdo zeptá, kde bydlíte, musíte se přestěhovat do jednoho z těchto tří míst. Hamilton, Westward Ho, St. Louis Du Ha Ha. Všechna tato města, jedno v USA, jedno v Anglii a jedno v Kanadě, mají totiž v názvu vykřičník. Dámy a pánové, za námi je 12 otázek. Na straně Michala a Saši nahráno 15 000. Na straně Richarda a Lukáše také 15 000. Ale samozřejmě víte, že ještě není konec. Před námi je velké finále. Pojďme na něj. A tématem dnešního velkého finále je Česká republika. Michale, Richarde, já vás poprosím, abyste vsadili teď. Já nevím, kolik tam dáte. Vsazeno? Oh yeah. Ano. Výborně. Dnešní finálová otázka je tato. Který z krajů České republiky je rozlohou největší? Za A Jihočeský kraj, za B Středočeský kraj, nebo za C Plzeňský kraj? Na odpověď máte 20 vteřin teď. Pět, čtyři, tři, dva, promiň. Jedna, stop. Promiň. Nezob se. Jak jste odpověděli, Michale? Slušně. No, myslím, že jako ve škole. My jsme dali do Český kraj. Takže B. B. Richard s Lukášem dali. To bylo jednoduchý, bo já jsem z Plzně, dej tam C. Dobrá. Kolik vsadil Michal se Sašou? Sašo mi řekl, dej tam 999, to je hezký. Baťa, ne? Tak jsem ho respektoval. Na straně Richarda a Lukáše vsazeno kolik? 5000. 5000. Třetí rozlohou největší kraj v České republice. Třetí, jsem první. Není Jihočeský. Druhý a první kraj od sebe dělí necelých 1000 km². Druhý největší kraj má rozlohu 10 056 km². První největší kraj má 11 014 km². Mimochodem, nejmenším z těchto tří krajů je kraj Plzeňský, největší kraj je Středočeský. Vítej, zlatý hat-triku! No, o tom to je! Gratuluju, vyhrává Michal se Sašou. Každý z vašeho týmu získává 372 korun.
Děkujeme, že se díváte na televizi Barrandov, že sledujete show Kdo to ví a zanedlouho opět na viděnou na televizi Barrandov. Hezký večer.